Eriku, na závěr kalendářního roku 2015 jste si připsali výhru. Typoval by si po druhé třetině, že to dopadne takhle rozdílem a Indiáni si připíšou 3 body? Tak naše druhá třetina byla úplně hrozná. Tam jsme vůbec nebyli. Jsme rádi, že jsme se zvedli, trošku jsme se vyhecovali v kabině a do té třetiny jsme nastoupili trošku jinak. Takže jsme rádi, že jsme to otočili v té třetí třetině a skončilo to pro nás 3 bodama. Plzeň je už tak trošku pověstná svými třetími třetinami. Ty jsi tu 4. zápas. Bylo to cítit v kabině, že kluci ví, jak ty třetí třetiny zvládat? Tak bavili se o tom, že umí obracet zápasy, tak si myslím, že jsme do té třetiny vstoupili líp, do té poslední a hráli jsme aktivněji, naštěstí jsme dali gól a potom si myslím, že už jsme se to pohlídali. Tvůj gól byl vlastně vítězný. Jak velký kámen ti spal do srdce, že jsi se ve 4. utkání za Plzeň trefil? Já jsem na tím ani nepřemýšlel, měl jsem nahrávky, tak byly nahrávky, no. To bylo jedno, kdo ten gól dá. Mě tam Svobodič mi tam parádně našel křížem, ani jsem nepřemýšlel, jestli to trefím, prostě jsem to chtěl dostat na bránu a naše jsem to trefil a padlo to nám. S Tomášem a Mirou z tribuny zdá se si rozumíte výborně. Je i pro tebe tahle ta spolupráce příjemná? Já si myslím, že naše celá lajna, že jsme si sedli a doufám, že to bude jenom lepší a lepší. Přece jenom těch zápasů bylo jenom pár, tak doufám, že to bude pokračovat a bude nám to ještě líp. Když se ohlédneš za tím zápasem, v čem byla největší síla Vítkovic? V čem vás nejvíc zlobili? Tak první třetinu my jsme hráli určitě líp, druhou, jak jsem říkal, jsme nebyli, takže tam nás hodně zatlačili a hráli potom tvrději celkem, ale s tím jsme se vyrovnali naštěstí, tak to skončilo pro nás vítězně, to je hlavní. Děkuju a gratuluju. Děkuju taky.